Ukončete prosím nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Petřin. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, nádraží Veleslaví. Přestup na autobus směr letiště. Transfer to a bus that is going to the airport. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Nádraží Veleslaví. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Bořislavka. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Davidská. Davidská. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Hradčanská. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Hradčanská. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají.
Příští stanice Malostranská. Malostranská. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Staroměstská. Staroměstská. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Můstek, přestup na linku B. Můstek, přestupní stanice. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Muzeum, přestup na linku C. Muzeum, přestupní stanice. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice, náměstí Míru. Náměstí Míru. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Jiřího z Poděbrad. Jiřího z Poděbrad. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Flora. Flora. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Želivského.
Želivského. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Strašnická. Strašnická. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Skalka. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Depo Hostivař. Depo Hostivař. Konečná stanice. Prosíme, vystupte. Terminal station. Please exit the train.